Ondřej Prokop je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Ondřej Prokop z Hnutí ANO, kandidát do zastupitelstva hlavního města v Praze, tím teď tak žijeme všichni těmi volbami. Pane Prokope, na druhém místě kandidátky. Ano, ještě také kandidát na starostu Prahy 11. Na starostu Prahy 11, to se k tomu dostaneme. Řekněte mi, nepřijde vám ta kampaň teď před komunálními a senátními volbami příliš mírná, taková neslaná, nemastná? Vám přijde příliš mírná? To, že tady spolu vyvěšuje Andreje Babiše spolu s Putinem na nějaké billboardy a štěpí společnost, rozděluje. To je legrace. To mě to nepřijde úplně legrace, teda v dnešní době, kdy vlastně lidé se bojí toho, co přijde v zimě s plynem, s energiemi a vlastně tady spolu pan premiér straší Ruskem, válkou, Putinem, tak to mi nepřijde jako mírná kampaň. Takže přijde vám, že ta kampaň je ostrá, jo? Přijde mi, že minimálně ze strany vládních stran, ano, a vlastně tomu vůbec jako nerozumím, protože oni po půl roce, co jsou ve vládě, tak nemají žádné jiné téma, než je antibabiš, a fakt tomu nerozumím. No zjevně jim funguje to téma. Co myslíte, funguje? Já si spíš myslím, že to je jediné téma, které těch pět stran spojuje. Že oni prostě nejsou schopni se podle něj dohodnout na jiných jako tématech a jediné, co je spojovalo, bylo dostat Andreje Babiše z vlády a vlastně mají pořád jenom tuto jednu mantru místo toho, aby se věnovali tomu, co Česká republika potřebuje. A nemáte pocit, pane Prokope, že Andrej Babiš, on jako osoba jim na to naskakuje a tím pádem trošku přihrává, že hraje tu hru? Asi nemyslím, že hraje tu hru. Andrej Babiš jezdí několik měsíců po regionech, mluví s těmi lidmi, snaží se s nimi komunikovat a nemám pocit, že by on dělal nějakou štvavou kampaň proti vládě. Naopak stínová vláda funguje, takže dává návrhy, konkrétní návrhy, co se má dělat, nějaké opatření a snaží se nějakým způsobem fungovat. Nezastavuje se sněmovna a tak dále. Funguje to. Teď je ty vysoké ceny energie obecně. Dotýká se to nějak kandidátů teď do zastupitelstva hlavního města? Neboli přemýšlíte nad tím, jak Pražanům ulevit v tom? Musíme. Tím, že vlastně vláda pořádně zatím nic nezačala dělat, pouze slibuje, že se o ty občany postará, ale zatím konkrétně nic nevidíme, tak ty kraje to musí vzít trošku do vlastních rukou. Praha vlastně s tím začala. Už na jaře jsme odsouhlasili 1 miliardu korun na zastupitelstvu, kterou použijeme pro nejvíce ohrožené Pražany chudobou. Následuje nás Jihočeský kraj, kde je dokonce kandidát za ODS, takže není to jenom od nás, od ANO. A musíme prostě jako kraje teďka tím Pražanům pomoci. A jak to chcete udělat v praxi? My už jsme schválili nějaké první balíčky primárně pro seniory, ty nejohrožené skupiny, handicapované lidi a další. To bylo předmětem i včerejšího zastupitelstva a dostanou až 3000 korun příplatek měsíčně na bydlení, pokud prokážou, že jsou opravdu v nouzi. V okamžiku, kdy budete zvolen, budete v zastupitelstvu, budete v radě třeba. Co ještě dalšího může Praha udělat stran těch energií a hlavně těch vysokých cen? Jaký je plán Hnutí ANO? Tak ona Praha jako kraj zase nemá tak rozšířenou paletu možností pomáhat. Primárně musí pomáhat vláda. Takže my se to budeme snažit, pokud ta vláda selže, nějakým způsobem suplovat. A vždycky je jednodušší tím občanům v tom městě něco odpustit, než jim doručit ty peníze. Vždycky doručit peníze znamená vytvořit nějaký složitý systém, úředníci musí kontrolovat, přidělovat. Takže my bychom chtěli tou cestou, že například uděláme dočasně zdarma MHD. Ne na pořád, ale řekněme třeba na příští rok, na ten krizový. To pomůže vlastně všem. Ti, co mají třeba předplacený kupon, tak by si mohli vybrat zpátky ty peníze, co v tom mají, a pomůže to vlastně všem. Bude to rychlé opatření. Můžeme nějakým způsobem třeba odpustit třeba školkovné, různé tyhle ty poplatky, které platí rodiče, a půjdeme primárně touto cestou. Existuje nějaká informace, seznam, statistika, kolik je na území teda velké Prahy, jak se říkalo, těch lidí pod hranicí chudoby?
Jsou to dneska desítky, možná stovky tisíc, on se to pohybuje, dneska se to strašně rychle proměňuje tím, jak máme velkou inflaci a ty energie narůstají, tak se tam dostává na tu hranici mnohem více občanů. Vlastně v České republice dneska jsou 2 ze 3 seniorů ohrožení chudobou, je to opravdu obrovské číslo. No a teď ještě ta doprava, o které se velmi často mluví, dokonce, a pod tím pojďme začít, pane Prokope, motoristé sobě nabízejí nebo mají v programu metro zdarma. Je to řešení? Zdá se vám to dobrý nápad nebo je to utopie? Já jsem si o tom četl, jak to lídr motoristů sobě myslí. On to myslí dobře v tom, že chce nalákat více občanů, více Pražanů do MHD, což samozřejmě to by měl být ten trend. Měli bychom podporovat, aby ti, co mohou, tak aby využívali MHD. My chceme jít tou cestou ne to dávat trvale zadarmo, ale udržet tu nízkou cenu. My jsme jako hnutí ANO za Adriany Krnáčové snížili cenu předplaceného kuponu za rok na 3650 korun, je to 10 korun za den. Chtěl bychom to udržet. Víme, že je to složité, protože ty náklady stále narůstají, je velký tlak na toto jízdné zdražovat. My jsme chtěli udržet, jak jsem říkal předtím, na jeden krizový rok ho úplně odpustit, nejenom na metro, ale na celé MHD. A kdo by to zaplatil? Musí to zaplatit Praha. Praha má dostatek financí dneska. Praha má přes 70 miliard korun na účtech, které dneska se vypařují částečně tou inflací 20%. Takže Praha má tu výhodu oproti některým jiným regionům, že se to může dovolit pomoci tím Pražanům třeba ten jeden nebo dva roky přežít. No a teď ty slavné cyklopruhy. Cyklopruhy, cyklostezky, dvě různé věci, to si rozumíme. Tady máte plán jaký? Mě hodně mrzí, že se z dopravy stala nějaká ideologie v Praze, že tady bojují proti sobě cyklisti versus motoristé, chodci versus motoristé. Já si myslím, že to město by mělo být o tom hledat kompromisy, tak aby se všem dohromady žilo dobře. Já si myslím, že bychom neměli dělat válku proti motoristům, jak jsme svědky toho poslední 4 roky za Pirátů, za Praha sobě, kdy vlastně se neustále staví nějaké ostrůvky, nové přechody, služují se pruhy, malují se nesmyslné cyklopruhy na rychlostních silnicích a vlastně ta doprava se zašpuntovává, zpomaluje. To si myslím, že není správně. Měli bychom hledat takové cesty, aby cyklista, pokud se použít kolo, se dostal z domu do práce a zpátky bezpečně, což podle mě neznamená jet po rychlostní silnici na cyklopruhu, ale měla by být vedle cyklotrasa, která prostě bude bezpečná a bude komfortní. Dobře, říkáte, co by se mělo, ale když jsme u toho, tak dejme tomu, že se dostanete k moci a teď ty cyklopruhy, které opravdu v mnoha místech jsou velmi k diskuzi, to každý řidič, ať má světonázor jakýkoliv, tak musí tomu dát zapravdu. A ty ostrůvky, mnohdy nesmyslné, tak toto byste vraceli do původního stavu, anebo to už jednou provždy a poučíte se pro budoucnost? Jak jde? Samozřejmě, pokud už je někde vybudovaný nějaký širší ostrůvek u tramvaje, ti občané jsou na to zvyklí a uvidíme, že je opravdu využívaný, tak bych ho určitě neboural. Ale co se týká třeba těch cyklopruhů, které jsou čistě jenom čáry na silnici, kterou zúžili a vidíme, že to prostě cyklisté stejně nevyužívají, jako třeba na Praze 7, Hlávkův most, když jdete po magistrále, tam vidíte cyklistu jednou, dvakrát za den, jinak se tam ty lidi sami bojí, tak tam bychom to určitě zrušili. No a třeba takové Karlovo náměstí nebo Vinohradská třída? To je otázka nějaké analýzy. Měli bychom se primárně zaměřit na to dobudovat městský okruh a pražský okruh, protože tyto třídy, které dneska jsou nějakým způsobem částečně sklidněné, tak by sklidněné mohly zůstat, pokud nabídneme alternativu, nějakou objízdnou trasu. Já jsem teďka zaznamenal v jedné diskuzi politické v týdnu, že paní Šabatová, lídrině ČSSD a Zelených, dokonce řekla, že by odložila investici do pražského a městského okruhu, že by ty peníze využila na něco smysluplnějšího. Tak to řekla? Přijde, to říkala, to mi přišlo absolutně absurdní. Tak vidíte, názor paní Šabatové. No a teď ještě k té věci. Znáte Karlovo náměstí, kdy se přijíždí Žitnou dolů? A teď je to tam celé změněné a tam to zjevně nefunguje. Je to ten případ, který byste vy vrátili do původního stavu nebo vymysleli prostě nějak jinak? Víte, já
si umím přiznat jako politik, že na něco třeba nejsem úplně naprostý expert. To znamená, pokud bych měl gesci dopravy, tak já první co, tak bych se obklopil expertním týmem lidí z ČVUT, co dělají dopravu celý život, plánování dopravy a tak dále. A nechal bych si na to zpracovat od nich nějakou analýzu a nechat to posoudit. Protože na první pohled to může vypadat, že to nefunguje, ale třeba to má nějaké důvody. Já určitě nechci rozhodovat od stolu tak nějak pocitově, jak mi přijde, že to dneska často dělají Piráti a Praha sobě, že mají pocit, že tady by se zrovna hodil přechod, tak ho tam udělají. Já bych byl rád, aby jsme vrátili nějaký řád do Prahy, aby o těch věcech rozhodovali lidi, kteří jsou k tomu kompetentní. To znamená někdo, kdo opravdu celý život plánuje dopravu, plánuje semafory, věnuje se tomu, umí počítat ty matematické modely průjezdu a podobně, tak tito lidé by měli říct svůj expertní názor a ten politik by se měl potom rozhodnout podle toho, co poradí tyhle ty experti. No, člověk možná nemusí být úplným expertem, aby pochopil, že takzvané koloběžky, kterých je teď v Praze hodně, musí nutně z podstaty věci, tak jak jsou používány, být nebezpečné. Nejenom pro ty, co jedou na koloběžce, ale i pro řidiče, chodce a tak. Máte pocit, že tady je jakýsi dluh vůči společnosti, vůči Pražanům, který by se měl řešit, neboli toto nějak regulovat? Ty koloběžky jsou obrovský problém, hlavně v centru. Bohužel je to trošku i o nás, že jsme neukáznění, když si je půjčujeme. My jsou to často turisti. Vy si vlastně, to půjčujete? Já si občas tu koloběžku půjčím, ale občas ji využiju výjimečně, ale občas to použiju. A kam jedete třeba? Tak třeba z kanceláře na nějakou schůzku, když je to v rámci centra, tak se vám to vyplatí, než si brát auto nebo jít na MHD. Je to prostě rychlejší, když je hezké počasí, je to i příjemné. Ale problém je, že jsou takové vágní pravidla a vlastně nikdo je nevymáhá. To je ten zásadní problém. My jsme neukáznění, ty, co si je půjčují, a kdyby byla jasná represe a tresty, tak si myslím, že to může fungovat. Tady je potřeba říct si jednoznačně, že musí být konkrétní místa, kam tu koloběžku odstavit. A v momentě, kdy ji postavíte někde jinde, tak třeba nepůjde vůbec odhlásit, vypnout a pořád tam to bude strhávat koruny z karet. Takhle to třeba funguje v Lisabonu, v Amsterdamu, jinde. Já nerozumím tomu, jak je možné, že dneska můžete tu koloběžku nějakých firm odstavit klidně uprostřed silnice, vypnout a odejít. To je úplně absurdní. A pak je to samozřejmě i o policii, o městské policii, aby vymáhala ty dopravní předpisy. Není možné, aby jste na té koloběžce jel přes přechod, to je prostě nebezpečné, nebo po chodníku mezi lidmi. To prostě se musí tvrdě pokutovat a tohle to dneska se podle mě vůbec neděje. No, velmi často vidím i v protisměru na Andělu, ale možná ti policisté nevědí, co s tím, to je taky možné. Pane Prokope, řekněte, kauza Dozimetr, která ještě pořád bublá a žije, se teď v posledních hodinách a dnech dostala i k vám, tedy k hnutí ANO. Dokonce paní místopředsedkyně poslanecké sněmovny Mračková Vildumecová už oznámila rezignaci díky tomu. Znamená to, že je konec kauzy, když už jsou v tom namočení všichni? Předně bych chtěl říct, že kauza Dozimetr se hnutí ANO žádným způsobem nedotýká. Žádný aktér. Já to vysvětlím. Žádný z politiků hnutí ANO nebyl stíhán v kauze Dozimetr, nebyl ani v těch odposleších, které unikly do médií. Paní Vildumecová se stala obětí nějakého mediálního honu na ní a na její rodinu, kdy ve své podstatě měla na svatbě před 4 nebo 5 lety člověka, který v té kauze je stíhán. Ale řekněme si dokonce. A řekněme si na rovinu, před 5 lety ten člověk, já ho neznám, mohl dělat úplně normální běžnou činnost a těžko můžete předjímat, že za 5 let bude možná páchat trestnou činnost. Já jsem taky mohl chodit na základní školu s někým, kdo dneska může být v kriminálu a kvůli tomu rezignovat. Mně to přijde. A proč jste se teda za ní nepostavili? Ona udělala sama toto rozhodnutí primárně podle mě kvůli rodině, jak jsem to pochopil, že ten tlak těch médií byl obrovský. Já si toho vážím, myslím si, že na to můžeme ukázat, že hnutí ANO jde vzorem, že ačkoliv žádné skutky neprovedla, nic nespáchala, tak rezignovala, aby vlastně nepoškozovala svoji rodinu primárně a případně hnutí. Bylo by fajn, kdyby z toho se poučil třeba pan Rakušan nebo další aktéři, kteří jsou mnohem více spojeni s těmi osobami z toho Dozimetru a kteří do dneška žádnou osobní zodpovědnost nevypověděli. No tak pan Gazdík třeba, že? Ale víte, mě na tom nejvíc překvapuje, že ten
manžel paní Mračkové Vildumecové, ten Mraček Vildumec, prostě nic. On se ji ani nikde nezastal v médiích. Navíc je to člen ODS. Hmm. Proč se nám teda neříká celá pravda, za prvé, ale divím se, že takový člověk nevystoupil a já jsem někde četl včera nějaký úplně schovaný článek v nějakém médiu, že on vlastně potichu v uvozovkách také opustil veškeré stranické funkce a co měl někde na vládě a v parlamentu, takže on také rezignoval, ale prostě na něj jako na vládního člena ODS prostě nebyl takový hon a takový zájem médií. Prostě na nás je neustále vyvíjen z některých médií obrovský nátlak, hledají se senzace a paní Vildumecová se podle něj opravdu stala jenom obětí mediálního honu, nic jiného tomu jako nemůžeme říkat. Do jaké míry ta kauza dozimetr s těmi komunálními volbami v Praze zacvičí? Myslíte? Já si myslím, že hodně, protože to, co se tady stalo, tak bylo naprosto bezprecedentní situace, kdy odvedli v poutech náměstka primátora. To se tady nikdy v historii nestalo. Ještě do toho byly zamotané drogy, což je opravdu jako za mě úplně za všechnyma čárama. To prostě to je neuvěřitelné. To tady bylo naposled možná za doby pana Béma Janouška, to už je dávno a ještě to nebylo v takovéhle míře. Takže si myslím, že voliči STANu snad, doufám, budou rozumní a STAN volit nemůžou. A je otázka, jak se rozklíčují ty další aktéry, protože tady se vypustilo mnoho mlhy. Je tady několik fúzovkách hrdinů, kteří říkají, že v tom nejedou, přitom vlastně seděli na těch křeslech, kde mě tu zodpovědnost, jako je třeba pan Scheiner z Praha sobě, který je současně náměstek pro dopravu a předseda dozorčí rady dopravního podniku a tváří se jako ten hrdina, který to vlastně celý rozkryl. Pak je tady pan primátor Hřib za Piráty, který tomu všemu velí a tvrdí, že o ničem nevěděl, tak doufám, že občané nejsou slepí a nejsou hloupí a udělají si svůj vlastní názor. No a ten pan Hlubuček na druhou stranu už je propuštěný z vazby. Tak samozřejmě na to máme nějaké pravidla v trestním řádu a pokud pominuli ty důvody pro toho držet ve vazbě, tak asi státní zastupitelství a další orgány opustili na svobodu za nějakou kauci. To si myslím, že bychom asi měli respektovat, pokud respektujeme právní stát. Mm-hmm. Chtěl bych ještě dodat, že to neznamená, že by byl nevinný, že opustili z vazby. Určitě. Znamená pouze, že pominuli vazební důvod. Ano. A pane Prokope, vy tedy kandidujete do Velké Prahy a na Praze 11, mm-hmm, na starostu. Jak to chcete dělat, kdyby se to povedlo jedním zadkem na dvojích hodech, jak se říká? To my v hnutí ANO neděláme, takže pokud by jsme dostali mandát od voličů na Velkém magistrátu i na Praze 11, tak já si budu vybírat jednu z těch exekutivních funkcí, určitě vyloučeno, že bych byl starostou Prahy 11 a zároveň třeba radním hlavního města Prahy. To určitě nejde dělat naplno obě tyto funkce, takže tam uvidíme, jaký dostaneme mandát. Samozřejmě raději bych se staral o tu moji Prahu 11, která je mi blízká, kterou znám, kde jsem vyrostl. To je jižní město a tam. Ano. No a máte nějaký odhad, průzkumy? Existuje něco, co by nám napovědělo, jestli je šance? Oni ty průzkumy hodně oscilují na celé té Praze právě těmi kauzami dozimetr, ale tím celostátními tématy, jako energetická krize, takže já bych byl v tomhletom opatrný a uvidíme, jak dopadnou výsledky voleb. Český rozhlas si zadal jakýsi průzkum o práci vlády a 71% tedy podle Českého rozhlasu obyvatel není spokojeno. Je to věc, která se před volbami hodí, nebo to vidíte jako problém? Tak nám jako opozičnímu hnutí, jak na vládní úrovni, tak v Praze, se to svým způsobem hodí, ale je to velmi smutné. Je smutné, že tolik lidí nevěří vlastně současné vládě a politice a bohužel se obávám, že to bude znamenat zase další odliv voličů u voleb a že bude asi menší volební účast, ačkoliv by si přál, by byla velká, protože vždycky je lepší, když ten politik má silný mandát, má podporu těch občanů, než když ho zvolí jenom nějaká hrstka. Kam míříte, pane Prokope, uvnitř hnutí ANO? Protože pan Soukup říkal, že jste vycházející hvězda hnutí ANO. Říkal pan Soukup. Pan Soukup to rád trošku přehání. Já jsem spokojen tady v Praze, já bych se rád věnoval dál komunální politice v Praze.
Protože si myslím, že tady spoustu věcí, co je potřeba opravit. Mnoho let se tady nedělají žádné velké projekty, neposouvá se Pražský okruh, neposouvá se žádná velká stavba v Praze, chátrají nám sídliště, to je to, kde já jsem vyrostl a čemu se chci věnovat. Máme rozbité chodníky, takové ty drobné věci, chodníky, lavičky, zastávky, často chybí nebo jsou rozbité. Ty politici na magistrátu, jako je primátor a jeho náměstci, tak se většinou starají o centrum, o Václavák, náplavky, filharmonii a vlastně ten okraj té Prahy se kašle a ta chátra je potřeba tam poslat spoustu peněz a i energie a politických rozhodnutí, chybí parkovací stání, tak to je to, čemu se chci věnovat. A to, kde dneska jsem jako předseda hnutí ANO, tak mi tu možnost nabízí a chci ji naplno využít. Děkujeme za návštěvu a těším se na příště. Na shledanou. Děkuji za pozvání. Na shledanou. Naším hostem byl Ondřej Prokop.